Ahojky, vítám vás u dalšího dílu Bravo Sexy s Lucy Delight. Mě všichni znáte, takže jako stejně nevím, proč se furt představuju, ale asi ze zvyku. A mým dnešním hostem je tahle ta nádherná mladá dáma. A jelikož já jsem sklerotická a nepamatuju si jména, tak vám ho prozradí sama. Čau, já jsem Nicole Weiss. Nicole je hardová herečka, říkám to dobře. No, spíš teda dělám solíčka, lespa, ale teďka jsem se vrátila k hardu. Takže de facto vlastně v této pornobranži děláš všechno. No, skoro všechno. Skoro všechno. Takže to uděláme jednoduše. Co neděláš? Zatím nedělám Ačko. Z toho důvodu, že nechceš, anebo zatím nepřišla dost zajímavá nabídka? Čekám na lepší nabídku, no. Takže páni producenti, jestli chcete mít jako první, tak koukejte šáhnout do peněženek a vytáhnout zajímavý obnos. Je to tak? No, ale jak ty ses dostala k této branži? Je to docela sranda, no. Povídej, já se ráda povolím. No, já jsem začínala takovým tím nudným focením jako fashion, portrét a tak. No a byla jsem na takovým portálu, všichni ho znají, jmenuje se Fotopátračka, no. Zaregistrovaná a oslovila mě jedna agentka s nabídkem focení aktu. A poslala mě na tuhle práci, tak jakože jdu na focení aktu. Tak říkám, tyjo, svíkat, se byla taková nervózní, přijela jsem tam, no a bylo z toho péčko, teďka známý megacasting. No. A byla jsem docela překvapená, no. Jako tenkrát jsem tam jako skoro nic neudělala, jen takový to ošahávání se, jo, nakrémovala jsem se, nebo natírala olejíčkem a nic víc, ale bylo to takový jako přes čáru, jakože něco, co jsem překročila. Takže jsem to tenkrát hodně dlouho řešila v sobě. No. A probírala jsem to se svojí maminkou. Co tati na zdraví mami? Se svojí maminkou, no a ona mě vlastně podpořila a řekla, ať to dělám, tu práci. Že vlastně, kdyby měla stejnou postavu a stejný věk jako já, tady taky do toho. To je hezký, ale na jednu stranu. No, jako jo, ne. Jako víš co, myslím si, že podpora od těch nejbližších je v tomhle tom asi to nejdůležitější. Což znamená, že ty jsi měla hned od samého startu a ten start byl pro tebe asi v tu chvíli daleko jednodušší. No, starty byly jednodušší, akorát tenkrát jsem na to porno a tak koukala jinak, protože jsem měla kluka, co byl věřící, nebo byl z věřící rodiny. Oh. A bydla jsem s ním na takový jako vesnici, kde vlastně jeho otec byl starosta. A asi rok jsem tu práci tutlala a docela mi to šlo. Jako, takže synáček starosty, který je silně věřící, chodí s pornoherečkou. To musel být dobrý skandál ve finále. Hele, jako já jsem s ním chtěla rozejít a pak až jsem mu to řekla celkově. On si tenkrát myslel, jako, že se s ním rozcházím skrz to. Samozřejmě to bylo skrz něco jiného. Akorát, že já jsem férový člověk, takže potřebovala jsem si to s ním vyjasnit, aby prostě věděl, co ho čeká, že by to prasklo a tak. Jo. Takže si to radši ukončila a de facto si mu jako... Řekla jako popravdě, co všecko jako tam bylo ještě víc, no. On byl totiž hodně žádlivý, on vždycky, když jsem odcházela na natáčení, on se tam myslel focení, tak vždycky mě lustroval ve věcech a kontroloval hrozně, no. Já jsem musela mít i diář zašifrovaný. Počkej, jak je zašifrovaný diář? No jakože, viděla jsem nějakou práci jdu, ale měla jsem to jako... focení, já nevím, nějakého oblečení, nebo no. Víš, jakože takhle zašifrovaný. A on si vždycky myslel, že teda má nějaký focení jako oblečení, nebo jako nějakou reklamu, nebo něco takového. Takže byl v klidu. Vždycky se podělal do toho diáře, ověřil si to a byl v klidu. Jo, takže. Sice dneska jako mám v plánu teda točit lesbíčko tadyhle s tou, ale kvůli tomu, že mi prostě přítel nevěří a je žádlivý, tak si napíšem tak a dneska prostě fotíme, dejme tomu prádlo. Ano. A to potom neměl třeba tendenci jako srovnávat a vybavení tvýho kufru s obsahem diáře? Čověče, do kufru se moc nedíval jako takhle. Jako kontroloval spíš, o jakým prádle odcházím třeba. A jakým přicházím, že si myslel, že ho podvádím. Takže jsem kontroloval, jestli jsem se někde neštrychla a nevrátila se v jiných poďárech. Jo, to je docela vtipný. Ale většina lidí má vtipný historky z natáčení, máš je mimo. Nějakou vtipnou z natáčení, když už teda jako... No, z natáčení, jako konkrétní ne.
už tady hodně holek řeklo, jako ono to je práce sama o sobě srandovní, jo, jakože když se to natáčení stopne a teďka máte si říkat ty pozice a to, tak my u toho děláme strašně moc blbostí, jako jo. Já si to nedokážu představit, jako jo. Jak blbostí? Jako kraviny, jako že točíme lesbíčko a já ze srandy během pauzy jakože prcám jako chlapa, tak víš. Ale nebylo by to zase na jednu stranu vtipnější na tu kameru? Nevím, nevím, nikoho to ještě nenapadlo to natočit. Jo, to už možná, že napadlo, ale ty o tom jenom nevíš, víš, třeba jsem u toho točila nějaká backstage a no, finále z toho... No, nedávno mě někdo natáčel jako backstage, no. Jak tak jako natřebala polštář, jak byla to docela vtipně, no. Ale kdyby si mohla vrátit čas, půjdeš do téhle branže znova? Jo, určitě. Určitě, já jsem se strašně dlouho hledala a můžu říct, že porno je prostě něco, kde se můžu uplatnit. Já jsem exhibicionista, mám prostě ráda srandu a tohle a tady většinou ty lidi, co potkávám, jsou jako stejného ražení. Jo. Hmm. Jako dělala jsem i různý práce, jakože hostesky, prodávala jsem, dělala jsem jako takový, jako ty klasický, jakože za barem a tak. A vždycky jsem, nedělala mi to problém, ale prostě tady se fakt vyžiju. Tady prostě můžeš jakoby otevřít to svoje vnitřní já a ukázat jim, jo, podívejte se, tohle jsem já. Ne žádná utíplutá puťka tamhle někde za pokladnou. Přesně tak, přesně tak. Je něco, co bys si chtěla vyloženě v sexu zkusit? Neříkám, že to musí být před kamerou. Jo. Myslím v sexu celou. Jako sex takhle. Ne, já točím hodně takový to, ty čurací scénky. Nevím, no. Už tady o tom někdo mluvil. Čurací scénky a zkoušela jsem to jako doma prezentovat, že bychom to zkusili a nějak to nevyšlo teda. To znamená, že máš teď na současné chvíli partner. No, mám manžela, no. Takže ty jsi trenér. No, dva roky. A ten o tvý profesi ví? Od začátku. On se to dozvěděl na prvním rande, jsme byli na pivě a já jsem mu tenkrát řekla, co dělám, no. Jak na to reagoval? Jako byl nadšený spíš, jo. Jo, posaďte se všichni, já jsem právě začala chodit s pornoherečkou, já mám něco, co vy, jo, byl, co vy jenom sledujete. Byl nadšený a takový jako fascinovaný a strašně vždycky zajímalo, když se šla na té práce, jako, jaký to tam bylo, a co jsi měla na sobě, a co jste dělali, a to, a nemůžeš mi to vyfotit, nebo mi to natočit, nebo tak, aspoň to vzdychání, nebo takhle, ne? Ale není trošičku jako masochista, ne, jako neubližuje si trošičku třeba sám sobě, No, takže byl nadšenej, no. No a postupně to z něho opadlo, teda musím říct. A teď už se dostává do fáze, jako, ty jdeš zase točit, No, už to tady mě zajímá, protože už ví, co a jak a spíš jako nepotřebuje detaily, jo. Jo, takže ze začátku chtěl jsem znát každý detail, a teď už to radši ani vidět nechci. No, jasně, no, přesně tak, no. Hele, a neskoušela jsi někdy jako ukecat třeba do porna jeho? No, bavili jsme se na to téma, ale my jsme se shodli, že stačí jeden v té branži, že já občas jako, já jsem plíženec a mám takový ty tendence jako lítat na tom vzdušním obláčku a tak, a on mě jako kdyby uzemňuje. Jo. Jo, takhle. Že mi trošku jako vždycky se razíte na hřebínek a já se vrátím nohama na zem, uvědomím si, že jsem i normální člověk, než jenom ta. Než jenom ta nádherná ženská, nad kterou slintá polovina mužského osazenstva té planety. A taky jsme se bavili jakože o tom, že pro ty chlapy je to náročný, no, jako na psychiku. Tak já si myslím, že to musí být náročný i pro ženskou. Jo, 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 pro ženskou je to taky náročný, ale ten chlap to má jako chuděší, no. Jasně, no, tak když nebude mít čistou hlavu, tak se prostě nepostaví ani kdyby se zbláznil. Právě, no. Ta ženská to vždycky eventuálně nějakým stylem odehraje. Přesně tak. Jsi taky gel. Hele, je něco, co tě vyloženě na téhle práci nebaví? No, jako nebaví. Občas teda natrefím, nebo občas, docela často natrefím na flashní lidi, jo, jakože i v té práci. Ale to je v jakýkoliv práci, to není asi jenom v téhle branži, že? Jo, jo, tak to je tak jediný, no, že jsme třeba nějaké natáčení a všichni jako, ani se neznají a miláčku, čau, zlato, pusinko a tak, tak na tohle jsem si musela hodně dlouho zvykat, jo. Bylo mi to trošku proti srsti, ale postupně jsem si zvykla, no. Že jako někde seš a je čau miláčku a to otočí se, ježíš, to je píča. Jasně, takže ještě nestíneš dojít ani za rok a už ti mají prdele, jak právě, právě. Tak to je tak jediný, no.
Hele. Občas prostě, když je natáčecí den, tak jako člověk je utahaný, když je jako víc dní po sobě, tak to není úplně OK, ale co jsem povídat, v každý práci máš nějaký plusy, minusy, jsou lidi, co musí stávat každý den tam makat 12 hodin v kuse a za směšný peníze, jo. Což znamená, že vlastně porno je hlavně zajímavý i co se finanční stránky týče. To určitě. Ale zase upozorňuji, že teda hodně lidí si myslí, že teda bereme 100 tisíce, miliony nebo nevím kolik, ale není to tak. No. Nebudu se tě ptát na částky, ne, protože to si myslím, že bychom stejně ani neměla správně vůbec říct. Ale složenky ti to zaplatí. No určitě. A celkem pohodlně. Jo. A jak řekl můj otec, je super, že nežiješ jakože zdálek od státu. Takže i mě podpořil. Jo, to je docela dobrý. Miláčku, klidně se viděla je hlavej svým tělem, ale hlavně neždímej tenhle stát. Přesně tak, no. Jinak teda můžu říct, že i moje babička to ví, všichni to u mě ví, jakože netajím se tím, no. Když se tohle to všechno jakože provalilo, nebo když jsem to všechno řekla, jaký jsi měla pocit, když jsi jim to šla říct? Hele, já to vždycky řekla tak jako nárazově, ani se na to nepřipravovala, jo. Volala mi babička a teď jako jsme se řešila, jako my jsme se vzali a z čeho byla zpacená sprva a to. A já jsem řekla jako do telefonu, no babi, já točím porno. Hele, nedála ses jako, že to třeba s babičkou šlehne s infarktem? Hele, jako byla jsem, trošku jsem se bála, teďka ona jako byla na tom druhém konci toho drátu a babi. A ona, to je fajn, ale víš, že většinu by měl platit chlap a tak jako. Uvědomuješ si to. A já, A teď jsem to vypla, ten telefon, a říkám si, uvědomuješ si, co jsem jí právě řekla? Hele, ona si to možná uvědomila, ale se spožděním. No. Jo? Tam možná na tom druhém konci drátu přesně proběhlo. To jo. Víte, já jsem jí vlastně řekla, že by všechno, že by měl většinu platit. A to je, ona mi vlastně řekla, že točí porno. No do háje. No, to znamená, že to i babička jako nějakou chvilku rozdechávala. No, já si myslím, že možná už něco i tušila, jako. Tak on v dnešní době internetu je to asi hodně rychlý. No, jako babička prčí na netu celkem obstojně a pochybuji, že čím to porno. Ale by se nedivila, jako. Ale bavili jsme se na tohle téma, babička, ne, vůbec. No, to já si už vidím babičku, jak ti přizná, no jasně, broučku, běžně čumím na porno. By se nedivila, jako jestli tě třeba takhle jako po večerech negooglí, víš? To asi ne, to asi ne. Jako když se na mě ta, když na mě ta mučka kašle, nemá furt čas, aby jako přijela na ten jednedělní oběd, tak no, jako fotky tak nemám, tak si ji aspoň najdu. Co ty víš? To ona fotky viděla jako takhle, no. Co ti na ně řekla? No, byla pyšná, no. My teda máme teda jako smůlu, že máme v rodině takový jako závistivý lidi. A babička jako, máme prostě v Praze tady tetu a ona strašně řeší jako finance, takové věci, no. A našla mě právě, že na té fotopátračce krásný fotky aktu, jak tam se nahatá, ale nic tam není vidět. A ona hnedka volala jako babička. To je hrozný, jako to tvoje vnučka, ona to točí porno a tohle a ona. A dívala ses na to pod ty fotky a na to tohle, jako tam všichni chválí, nedívala, tak mlč. Jo, ale na jednu stranu je to nejlepší argument. Ale já to vím, a ještě jsem na ní pyšná, protože prosím, no, podívej se, jaký jo. Má ohlas. Jasný, jo. Máš nějaký strop, kolik scének bys si chtěla natočit? No, ale nad počtem se nějak neuvažuju. Já ani nevím, kolik jich mám teďka, jako jo. Jenom těch čůracích je docela dost teďka. A nevím. Čověče. Tak nevím. Ani si prosím, nenapadlo tě tohle. Ale já mám takový jako cíl, šetříme na domeček. Takže jako dům, pak chci něco vlastního, jako že nějaký salon nebo studio a nějaký penězky do budoucna a pak se uvidí, jo. Jasně, takže prostě aspoň, takže já mám takovýhle cíle. Takže ty máš prostě cíle, co chceš si pořídit. Ano, přesně tak. Ale ne, kolik toho chceš natočit. Jo. No, to by je jedno, kdyby to měla být jedna jediná poslední zakázka, která ti tohle všechno zaplatí, tak klidně. Jo. Akorát si myslím, že mi ta práce bude chybět, jako jo. Takže prostě, jako dokud bude o tebe zájem, tak prostě nehodláš se na to. Jo, až ze stárnu. Co ty víš, třeba budeš sexy babička, veď? A ježíš, je to ne. Hele,
hele, padla otázka od jednoho z mých diváků, nebo lépe řečeno diváček. Nemáš občas takový ten depresivní pocit, co když tahle zakázka byla ta poslední a bude ještě nějaká další? Víš, takovej ten jako, jsem dost dobrá na to, aby mě chtěli, nejsem už okoukaná. Ty jo, na tím vůbec nepřemýšlím, vůbec. Já se snažím jako furt nějak postupovat, furt jakože tu laťku zvyšovat a furt na sobě pracovat. A někdy jsem si neřekla, jako, co by mě nechtěli. Jako jo, máš období, že máš ty práce hodně a máš období, kdy máš ty práci jako míň, ale já jsem zjistila, že většinou, když ten člověk to hrotí a říká si, ty jo, teď nemám práci, co budu dělat, jako musím tohle, tak většinou, když ten člověk to má takhle v hlavě, tak tu práci spíš jako odstrkuje, jo. Ale když si věří a nemyslí nad tím, jakože, a spíš nemá ten čas, tak to se nabaluje a má tý práce víc. To spíš o tom je jako v té hlavě, no. Takže je to hodně o psychice. Hodně, no. Jo, myslím, že prostě tím, že nahodíš takovou tu depresi, že nevíš, jestli další práce přijde, že prostě už třeba... Tak dlouho ji nebudeš mít. Určitě jo. Z toho člověka to vyzařuje, jo. Co si budem povídat? I na tom videu ta psychika jako je hodně vidět, no. Prostě ne všechno se dá zahrát. Přesně tak. Máš nějakou opravdu oblíbenou kolegyni, s kterou ráda točíš? No, byla tady třeba Vanessa Dykry, tak s tou ráda točím. A mám jich víc teda. Jako víš to, že byla tady, ještě neznamená, že musí být tvoje oblíbená. Jo, ne, ona je jedna z oblíbených. Jako takhle, já jsem bisexuální, takže jakože mě ty ženský v té práci nevadí. Jo, že já tam takový zpestření. Jo, takhle, ty to máš takový, jako ty máš tu práci hlavně i jako zpestření svého soukromého života. Jo. No a nenapadlo tě někdy vzít si třeba holčinu domů do trojky? Jo, napadlo, no. A jak jsi s tímhle nápadem uspěla? Hele, s tím chlapem předtím to bylo tak, že jsi mě řekl, že jsem úchyl, že jsem úplně nenormální. V tom případě se na mě nezlobte, ale ten chlap byl divnej, protože skoro jakýkoliv chlap, kdyby mu doma ženská řekla, hele miláčku, nevím, my si slečnu do trojky a pomůžeš a nejlépe ještě po něm chtěla, aby jí pomohl vybrat, no tak bude v sedmém nebi, jako. Tenhle jí řekne, že je úchyl. Chápete to? No a s manželem se k tomu jako schylovalo a ten pak taky jako couval, no. Jakože se nechtěla dělit. Ne, my se nechtěla dělit, ale myslím si, že si myslí, že musí uspokovat dvě ženský, víš. Takže si spíš myslel, že dvě práce, ale víš. Ono jednu ženskou uspokojí dobrý, ale dvě. Tak jako holky si pomůžou sami, viď, jako ten tap je tam na jednu stranu. No to jo, no, ale když jsme vybírali, tak možná nějaký kolegyně, a co budem povídat, že ty kolegyně jsou všichni jako trošku náruživější, no. Hele, a máš doma třeba takový ty tendence jako stavět se, jo, počkej, musím se trošičku přetočit, protože jinak by to nebyl dobrý záběr, bylo by tam špatně vidět? Jednu dobu se mi to stávalo při sexu, no. Ale v jednu dobu, pak jsem nějak se to naučila jako vypnout, no. Jo, takže už si pak jsem se odnaučila nosit si práci domů. Jo, to jsem se odnaučila. Akorát teda musí být u nás, když jsem doma sama nejlépe, tak vypadá televize všecko, protože z toho každodenního hekání a teda tak potřebuji klid. A právě, že manžel je jednou za čas doma, teď se zatne telku a já říkám, prostě tě vypni to, já potřebuji klid. No, protože to je furt jo, prostě celodenní, je tam třeba 5 cen za sebou, takže to celý den posloucháš a teď každý den, tak pak tak mi to zní a jí. Takže ti stopa na ten ona začne trošičku i hrát. Jo, občas jo. A nějaký jako vyložený relax, co si dopřeješ k tomu, aby ses opravdu úplně dokonale vyčistila hlavu a odpočinula? Hele, relax to nevím, co je. Já už jsem, teď jsem byla nadovolená, myslela jsem si, že zrelaxovala. Právě už několik let jsem nezrelaxovala. Takže mám trošku workaholik. No to taky, ale já mám dceru roční. Takže teďka mě zaměstnává i ona. Jo, takže de facto od plínek a sunaru přebíháš na natáčení. K dildům a tady k těm věcím. Přesně tak. Jak mě skončí práce, klap, najednou jsem zase já a najednou jsi zase mamča, tam mamina, no, mamina. Jo, a už zase funguji jako máma, no. Hele, když máš takhle mimče, já se tě zeptám na jednu věc.
Nebojíš se třeba, jak na to jednou to dítě bude reagovat, jako jo. Máma je pornoherečka? Hele, tohle je jediná věc, kterou jsem říkala, že když skončím jednou s pornem, tak skrz svý dítě, jo. Kdyby ho to nějak jakože poškozovalo nebo tak. Ale když jsem se nad tím zamýšlela, jako kdyby moje máma točila porno, jako takhle, tak mě jako děcko docela, se mě jako děcka smály a šikanovali mě, i přesto, že moje máma není pornoherečka. Protože moje máma vypadá hrozně dobře. Vypadá dobře, vždycky se jako oblíkala, jakože nosila jako vysoký botičky a hezky se oblíkala, výstředně, jakože vyzývavě. A mě se už smály v té době za to. Takže si myslím, že v dnešní době, i v té době předtím, je úplně jedno, co dělá tvůj rodič, jak vypadáš ty a to, ale když ty děcka budou chtít si něco najít, tak se vždycky něco najdou. Víš to, ale přece jenom jako v tuhle chvíli oni to mají daleko jednodušší. Jo? Je svět internetu, lidi jsou strašně zlí, když můžou ublížej. Jo? A vím, že prostě ty děti kol jsou opravdu. Jo? No to jsou. A neříkám, že přímo některý z těch dětí třeba ve školce nebo ve škole přímo zlídne tvůj film. Ale nedej bože, bude u toho, že se budou takhle ty rodiče bavit a oni se ani nevšimnou, že tam je schovaný za tou kuchyňskou linkou. Hele, víš, já jsem viděl ta maminka od toho Pepíčka tamhle, já jsem ji viděl v erotickém filmu. Jo, jenomže to dítě si to v tu chvíli přeloží. Jo, samozřejmě to řekne nějakým svým kamarádům, každý si něco přidá. No a ve finále z tebe bude ta největší kůru. No to asi jo, ale já si myslím, že důležité je to dítě na to připravit, když už. Když už bude v takovém tom pubertálním věku a bude se k něčemu takovému schylovat, jakože když... No, ale jako tam si myslím, že v tom pubertálním věku, tam už to není tak nebezpečný, tak je vysoká pravděpodobnost, že si tě to dítě vygooglí samo, jo. Ale spíš bych se bála těch dětí na té základce. Jo. Yeah. Jako to je můj názor, jo. Jo, jako uvažu nad tím, není to jako, že bych si řekla, je mi to jedno, nebo tak. Až to přijde, tak to přijde, tak nad tím uvažu. Znám i takhle některé kolegyně, že mají takhle děti v tomhle věku a děcka to přijali jako v pohodě. Jo? Nevím, jak to přijme moje dítě, nemůžu vědět v budoucnosti, jako, nevíme, co bude za tu dobu, jako, kde budeme koupit, jakože ta technika všechno jde dopředu, že si budeme povídat. Třeba už se na té nové koukaší vám koukat jenom na 3Dčkový porno. Jo, takže vlastně my ho nebudeme muset ani pak jako mít pocit, že bychom, jako, že bychom to měli to, protože my v tom vlastně v tom ději budem. Přesně tak, no. Výborně. Nějaké brýle. Nějaký brýle, jo. My jenom ho si prostě nešálem. No to ne, jo. A ono nic. Strašně ti přeju, aby si měla všechno v pohodě. Aby si prostě neměla problémy s tím, nebo spíš jednou tvůj prcek neměl problémy s tím. Protože ty jako dospělá ženská se s tím strašně snadno vyrovnáš. Já tě neodsuzuju v žádném případě, že jsi pořídila do téhle doby a do téhle bratře porná. No, ty mi rozumíš, vy mi rozumíte jasný. Já se ráda zamotávám do svých slovíček. Ale strašně bych ti přála, aby si měla klid. Aby si mohla prostě to dítě vychovávat v pohodě, aby ti všechno vycházelo tak, jak ty si představuješ. Pro dnešek se s tebou rozloučím. S váma se rozloučím taky. Každopádně vy, když budete mít na tuhle krásku jakoukoliv otázku, tak víte, kam máte psát. Jsou to stránky Bravosexy, Facebook Bravosexy, je to Facebook Lucidelight. A když se těch otázek sejde hodně, a opravdu hodně, tak aby vydali na celý náš díl, tak si ji pozvem znovu a já ji vyspovídám čistě jenom z vašich otázek. Jo? A mi tady bylo dlouho, těmeče. Tak já pro dnešek se s tebou rozloučím. S váma se rozloučím, broučkové, taky. Tak jo. Čau, čau. Dílem, a?